Inženýr Jiří Odčenášek vystudoval ČVUT, Fakultu stavebního inženýrství. Celou aktivní kariéru byl zaměstnán v kovoprojektu Praha a Hradec Králové jako statik a hlavní inženýr a od roku 1990 jako ředitel závodu. V roce 1957 jsem nastoupil do kovoprojektu v Hradci Králové. Část jsem byl v pražský kovoprojektě. To byl velký podnik, asi 800 lidí pro celou republiku a dělali jsme průmyslové stavby, velký průmyslový. V tehdejší době jenom v Československé republice, hodně na Slovensku. No a později, takže jsem začínal jako obyčejný statik, týden do týdne vyhořeli Pardubice, tak jsem to dostal na bedra a od začátku jsem byl dost samostatný. Měl jsem výhodu a nevýhodu. Šéfa jsem měl takového, který se staral jenom o politiku, ale na druhé straně nám dával úplně volnou ruku odborně, že jsme mohli dělat, co jsme chtěli. Svou odbornou práci dělal vždy naplno a intenzivně ji rozvíjel. Po úspěšné kariéře a po odchodu do důchodu rozhodně nerezignoval a jako statik pracuje dodnes. Zůstal jsem dělat, no a to dělám soukromně. A dělám statiku. A statiku napočítáte tady v kraji tak na 10 prstech, protože to nikdo nechce dělat. Ne, že by neměl, musí to umět, ale nechce to dělat, protože je tam riziko určitý. Když uděláte něco špatně, tak vás zavřou. Za minulého režimu se to řešilo tak, že se to v tichosti opravilo a byl klid. A teď přijde právník a už tahá peníze. Víte, jak to chodí. To je ta negativní stránka současnosti. Ve volném čase uměl pan Odčenášek správně relaxovat, a to nejlépe pohybovou aktivitou. Mluví také několika jazyky. Po celý život se věnoval sportu. Určité zdravotní komplikace ho ale už limitují. Ta fyzická je horší, poněvadž teďka řeknu dvě zprostý slova. Fikému mě léčej na transtiretinovou amyloidózu a kromě toho tady, na neurologii mám to samé, co pan prezident, polineuropatii, čili chodím s hulkama, takže se sportem to je špatný. No, já jsem ale celý život sportoval, tím jsem by to zavinil, protože jsem letos postupně, začínal jsem hrát si s atletikou, v Praze jsem hrál házenou za Slávii, potom jsem se vrátil, 30 let jsem hrál volejbal a ještě jsem běhal do toho ty 50 kilometrů. A tím jsem si zničil kolena a operovat už nejdou, takže po tyhle stránce, ale po duševní stránce se snažím. No. Jiří Odčenášek byl ve svém životě také 23 let členem a později předsedou smíšeného pěveckého sboru Smetana Hradec Králové. Celým životem se řídí tímto životním krédem. Životní krédo, dum spiro spero. Dokud dejchám, doufám.